Dobrý den, vítám vás u další lekce polního softwaru Leica Captivate, ve které se naučíme počítat místní souřadnicové klíče, které jsou někdy potřeba pro speciální práce, kdy pracujeme s přesným bodovým polem, například pro správu železnic. Takže co k tomu výpočtu potřebujeme? Potřebujeme dvě sady identických bodů ve formě zakázek. V jedné zakázce potřebujeme mít body v ether se souřadnicích, které je možné tam dostat buď to ručně pomocí prohlížení a editace dat. Tady se můžeme podívat, jak ty body vypadají. Když dáme edit, tak tady máme kromě čísla bodu i VGS, souřadnice phi lambda a elipsoidické výšky. Co se týče vlastností této zakázky, ve které jsou ethers body, tak doporučuji mít nastavený souřadnicový systém žádný, protože se jedná o výchozí sadu bodů v souřadnicích ethers. Dále teda budeme potřebovat zakázku, ve které budou body VTSK. Podívejme se na vlastnosti té zakázky. Tady je velmi důležité nastavení souřadnicového systému. Zde potřebujeme mít souřadnicový systém, který má v sobě pouze JTSK zobrazení. Takže já tady mám klíč, který jsem si nazval JTSK zobrazení. Vy si ho můžete vyrobit tím způsobem, že rozbalíte seznam těch klíčů, dáte nový. Já dám tady editaci, abych vám ukázal, jaké ten klíč má vlastnosti. Důležité je, že je zde vybráno zobrazení pro JTSK, to znamená Czech and Slovak. Ještě by se dalo využít Czech JTSK, ovšem pro místní transformační klíče doporučuji spíše to původní československé zobrazení z toho důvodu, že neobsahuje ty nové deformační rovnice. Pokud v tomto seznamu tato zobrazení nevidíte, tak stačí zadat FN a výchozí a zobrazí se vám všechny výchozí zobrazení systému Captivate. Takže takto máme připraven klíč pro zakázku, ve které jsou body VTSK. Do této zakázky můžete body přímo importovat, to znamená kliknu na zakázku, dám import dat, chci importovat ASCII souřadnice. Musíte mít připravený soubor se seznamem souřadnic na nějakém médiu v adresáři data a pomocí FN nastav si můžete zadat, jak ten texták, jak ten seznam souřadnic vypadá. Ještě půjdu zpátky k té zakázce, ve které máme body v ETHERS. Zatím jsem zmínil jenom metodu ručního zadávání dat z klávesnice. Bohužel přímo v Captivate neexistuje import souřadnic phi lambda. Pokud máte soubor se souřadnicemi phi lambda a nechcete ho ručně zadávat, ale importovat, tak to musíte provést přes kancelářský software, například Leica Infinity. Takže pokud máme takto připraveny ty dvě zakázky, tak můžeme přistoupit k vlastnímu výpočtu transformačního klíče nového místního. Na to potřebujete nástroj, který se jmenuje souřadnicový systém. Pokud ten nástroj v této nabídce nevidíte, tak si ho musíte zobrazit v nastavení, přizpůsobení a viditelnost aplikací a najdete si nástroj transformace nebo souřadnicové systémy.
tady a ten nástroj si musíte zviditelnit. Takže já ho zapnu, souřadnicový systém. První věc, na kterou se nás ten program ptá, je, jakou použijeme transformaci. Pokud chceme pracovat se zobrazením, tak určitě ne jednokrokovou, to je jenom pro malá území, třeba na nějaké místní stavby, kde používáme místní systém a ne JTSK. Pokud chci pracovat ve státním systému, třeba v JTSK, tak v podstatě přichází v úvahu dva typy transformací, a to dvoukroková, kde se řeší zvlášť polohopisná složka a výškopisná. Výhoda tohoto typu transformace je, že můžete mít identické body, které neobsahují všechny tři souřadnice. Jo, to můžou být buď to jenom polohopisné identické body, nebo jenom výškopisné. Pokud máte všechno ve 3D, což je dneska asi standard, tak je lepší už použít klasickou 3D transformaci, na kterou se teďka zaměříme. Takže vyberu si metodu klasická 3D, OK. Zde zadám název klíče, takže dáme třeba Soběslav a vybereme si zakázky, ze kterých chceme ten klíč počítat. To jsou právě ty dvě zakázky, které jsme si připravili. Takže zakázka s body VVGS 84 bude Soběslav ETRS a zakázka s místními body je Soběslav JTSK. Takže jdeme dál. OK. Rekapitulace, tady je název transformace, typ transformace klasická 3D. Režim výšek, na to pozor, jestliže v místních klíčích nepoužíváme model geoidu, tak je potřeba tomu programu říct, že koncové výšky, které spočteme, budou už typu ortometrické, aby nám chodily správně výstupy přes všechny formátové masky. Takže rozhodně režim výšek ortometrické. OK. Tady je rekapitulace zobrazení, check and slovek. Model geoid žádný a CSCS model žádný. Ten by nám tam akorát vnášel deformace, což je u místních přesných klíčů nežádoucí. OK. A teď je další úkol je spárovat identické body z těch dvou zakázek. V podstatě máme dvě možnosti. Záleží na tom, jak máme ty zakázky připraveny. Pokud ty identické body mají v každé zakázce různé názvy, různá čísla bodů, tak musíme ty páry vytvářet ručně pomocí F2 nový, kde vybereme vždycky bod ze zakázky VGS 84 a místní bod. OK. Tady vlastně máme možnost zadat jenom, že to je bod pozice a výška. Pokud bychom ale měli typ transformace dvoukroková, tak zde budou ještě možnosti pouze pozice a pouze výška. My tento postup opustíme, protože máme ty zakázky připraveny lépe, a to tak, že sobě odpovídají názvy bodů v obou zakázkách. Pokud to mám takto připraveno, tak na to je tlačítko F6 Auto. Takže dám F6 Auto a automaticky se mi spárují identické body pomocí stejných čísel bodů. Čili pokud to mám takto spárováno, tak už stačí dát výpočet, F1 výpočet. Jakmile dám výpočet, tak už vidím zbytkové opravy na jednotlivých bodech v xové souřadnici a ve výšce. Pokud chci podrobnější výsledky, tak
tady mám tlačítko výsledky, kde vidíme těch výsledných 7 prvků té 3D transformaci, to znamená 3 posuny, 3 rotace a měřítko, které můžeme vlastně buď to vidět formou měřítkového čísla, případně ppm. OK. A dále dáme OK a tím ten výpočet potvrdíme. Ještě tady vidíme souhrn, to znamená rekapitulace největších zbytkových oprav, počet identických bodů, typ transformace a vlastnosti toho nového souřadnicového systému a můžeme ho dát uložit. Tento klíč pak se objeví v seznamu transformačních klíčů, který právě můžeme zadávat do libovolné zakázky přes vlastnosti zakázek souřadnicový systém. Tady, jelikož tato zakázka už byla použita v tom výpočtu, tak se mi automaticky připojil ten nově vypočtený klíč Soběslav. Čili takto se provádí ten výpočet. Samozřejmě ještě třeba pro předání na katastr nebo pro předání zákazníkovi bude potřeba vytvořit protokol o té transformaci. Ten protokol se buď to vytvoří pomocí vhodné formátové masky přímo v přístroji, anebo lze tvořit protokoly o souřadnicových systémech v kancelářských softwarech, jako je například Leica Infinity. Takže to bylo v rámci této lekce všechno. Děkuji za pozornost a mějte se hezky.